Vítám všechny příznivce videoukázek našich s Tondou Vrbou. Teďka jsme, to byste neuhodli, kde jsme, protože my jsme teďka v Mahenově divadle v Brně. Když se tady podíváte jenom trošičku, tak byste nevěřili, jak to vybavení tady vypadá. Krásná, nádherná, historická budova a vevnitř vybavení hodně staré, ale o to si myslím, že to je takové opravdovější. A já mám vedle sebe Juru Petrů, známého muzikanta z Kyjova, podíváme se na něho. A já tady teďka sedím proto, že za chviličku začne pořád o Jaromíru Nečasovi a Jura Petru může říct o něm hodně, protože já jsem slyšel, že vlastně pan Nečas byl prakticky součástí rodiny Petrů, takže já vás poprosím, jak to bylo s tím, že byl vlastně součástí vaší rodiny? No tak součástí, to tak úplně tak se to nedá říct úplně, ale pravda je teda, že on už se znal s naším otcem, oni chodívali do krůžku, tak už dokonce, co jsem zjistil, tak i spolem hrávali, takže oni už se znali hodně dlouho a z tohoto starého kamarádství, jak si potom, když už jsme v těch 70. letech opravdu, jak si ta kapela se začala věnovat opravdu zase tomu folkloru a dali jsme se dohromady s slováckým souborem v Kyjově, tak ten Jaromír nás začal nás zvat na natáčení do rozhlasu v Brně. Takže moje první setkání s ním bylo takové, že vlastně při tom nahrávání on to rád vzpomínal, to první natáčení vůbec, Jaromír vždycky říkal, že když jsme přijeli po první, tak jsme nedojeli v kompletní sestavě a já, který jsem měl hrát cymbal, jsem vlastně musel zaskočit. Basa byla důležitější tenkrát, protože se hrálo pohudecky a tam ten basový rytmus je zapotřebí, aby tam prostě ta basa zazněla. Takže já jsem musel vzít basu a tak Jaromír Nečas, vím, že na to vždycky rád vzpomíná, že jsme prostě, to bylo naše první setkání. Samozřejmě toho nahrávání bylo víc a víc, časem. Já vím, že vždycky jsme si nechystali, on nám řekl, něco si připravte, a tak jsme v těch 70. letech hodně natáčeli. Jo? Prostě jsme doháněli to, co jsme tak jaksi zanedbali v těch dřívějších dobách a tak bylo co natáčet. A já jsem měl vlastně to štěstí, že já vím, že bychom měli mluvit o tým Jaromírovi, ale musím to říct, protože ten Jaromír vlastně na mě dohlížel od začátku. Já, přestože nejsem nějaký školený muzikant, Tak on vlastně mě dával možnost, abych se nějakým způsobem mohl už tenkrát prosazovat, protože už tenkrát jsem ty úpravy a ty písničky jsem vlastně vybíral v podstatě já, jo. A náš otec mě to umožnil, abych to dělal a vlastně ten Jaromír tak jak si pořád nad tím držel ruku, takže pod tím dohledem Jaromíra vlastně mu vděčím, že jsem se mohl už tenkrát jako neštudovaný muzikant už takto prosazovat. Ano, ano. No a svým způsobem ty poslední léta, řekněme, poslední období jste natáčeli CDčko, je to tak? No, a zkuste o tom to něco říct vlastně, protože to, vy jste sedl samozřejmě za cymbál a on začal zpívat, což nebylo tak obvyklé, že aby to bylo jeho první nahrávání. Ne, tak tam samozřejmě jako potom co jsme dělali tyto nahrávky, to se vysílalo jenom v rozhlase, to bylo jenom pro ty rozhlasové relace. No a potom jsme natočili CDčku jako naše vlastní, to ještě náš otec žil, to bylo v roce 83 a vyšlo to ve 84 zrovna v roku, kdy náš otec umřel, takže to bylo to první CDčko, který s náma dělal ještě Jaromír Nečas z naší kapelou, ale tam nespíval. Ne, tam nespíval. Ale jestli myslíš tady to, co jsme nacházeli, ano, takže Nečas si vlastně v 80. letech, začátkem 80. let si pořídil blízko nás chalupu. Ano. Jo, koupil si tam chalupu, náš otec mu s tím trochu pomáhal, takže oni vlastně, my jsme půl hodiny pěšky, jo, od sebe. Takže jsme se často navštěvovali, vždycky co večer budeme dělat, buď jsme pozvali my jeho, nebo on nás pozval, takže my jsme se opravdu viděli velmi často. A když jsme byli u nás, třeba u nás na Kamňáku, tak já jsem vytáhl kytaru, na dvorečku jsme seděli u krbu, u ohniště a ty večery prostě jsme si vykládali a jsme zpívali, tak já jsem vytáhl kytaru a Jaromír začal zpívat. Jo. A tenkrát to tak, jako jsme si řekli, ty Jaromír, já nechtěl bys třeba, že bychom to zkusili tam nahoře, mám takový program, který bychom mohli využít a že bychom to mohli i natáčet.
Tak on řekl, tak můžeme. A, potom, a tak opravdu jsme se začali v tom roce 2005, jsme se začali scházet první, ale neměli jsme, to nebyl žádný záměr, to nebyl plán, že bychom dělali nějaký CDčko. Akorát, že jsme si tak sami pro sebe jsme si nahrávali, že to snad budeme mít pro rodinu a tak nějak, že se s tím budeme těšit, že si to budeme pouštět. Až potom, když si to poslechl Jirka Plocek a Břeťa Rychlík, tak oni řekli, ty člověče, to musíme, to s tím musíme něco udělat. A opravdu, tak jsme už, když už jsme končili, to už jsme měli, je tam těch písniček 21, co Jaromír zpívá. Ale když už jsme se blížili k té 21. nebo tak nějak, tak oni už jsme tak nějak začali zvažovat, že by se s tím opravdu dalo něco dělat. No. A nakonec se to vydalo a myslím si... Já to ještě někde koupit. No, teď nevím, já mám ještě, já mám doma ještě, myslím, já nevím, 5 nebo 6 posledních. Radku, ale pro tebe ještě fakticky, protože ty, já si tě taky vážím, takže já klidně pro tebe je to jedno ti vědomí. A já jsem se ptal kolem i vůbec i lidi, kdyby chtěli, jakože nejenom pro sebe samozřejmě. Bohužel, ne, lidi, vlastně vydával to Jirka Plocek, to bychom se museli zeptat jeho, jo? To bychom se museli zeptat. A teď se zeptáváme chvíličku před vystoupením, s čím vy vystoupíte, co zahrajete? Jestli bude to i něco trošku jakoby speciálního, co má souvislost? No jistě, jistě. Aspoň teda náš mužský sbor a naše muzika. Vysloveně teda budeme dělat písničky. Jaromír Nečas byl opravdu, to jenom ne nás kyjovjáky, ale on zval na tu chalupu v těch Vřesovicích, tam se scházela celá partia, to byli z Hradiště kamarádi, z Osvětima, a já nevím odkud, on si tam opravdu zval spoustu kamarádů, prostě, které měl rád lidi a kteří měli jeho, tak prostě to tam kolikrát přišli, ani nebyli pozvaní. A on to měl na zahradě, on tam roztáhl stoly a teď on nás tam hostil, tam se hrálo, říkám, kdo měl, jaký hudební nástroj si tam přinesl, a Jaromír tenkrát měl malý cymbálek. A ona ten cymbálek hrával. A proto my jsme tenkrát si, když jsme tam šli poprvní s nějakým Míšem, že hoši zaspíváme něco, a vymysleli jsme takovou písničku, kterou teď tam dneska budeme zpívat. Jo? To znamená, je to Vřesovice, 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 zaspíváme si tam vždycky převelíce, o času do času, u Jarina Nečasu, když zahraje a zavdá nám slivovice. To on hrál na ten cymbálek a nabízel nám gořálku, který říkal zelený lučišník. To byla vínovice, do které přidával bylinky. Ani nějak se s tím netajil, on to prostě, kdo chtěl, tak mu ten návod řekl prostě, jak to vyrábí. Takže bylo to prostě skopřiva, co vlastně ta jeho, nebo já nevím, abych nekecel, já to teda zapsaný nemám, ale určitě ti rodinní příslušníci to budou vědět. Takže takto. Ty písničky, vím jistě, že měl rád třeba písničku, o které mluvil, že je Královská skočná, to bylo Kupte mě, mamičko Šatinové, tak tu písničku taky budeme zpívat, jo, asi na jeho počest, nebo tak nějak vím, že bychom mu udělali radost. A potom Řeťa Rychlík chtěl po mně, abych já něco zaspíval, takže vlastně zabijeme dvě muchy, jednu ranu, takže já si tam zaspívám taky jednu o Kyjově. Zkrátka, tak nějak se to stahuje k tomu Jaromírovi, tak nějak. Se budete divit, ale my v našem rozhovoru ještě pokračujeme, protože jsme zjistili, že těch vzpomínek na pana Nečase je spoustu. My jsme tentokrát omezení časem, ale přesto ještě pana Juru Petru poprosím o další povídání, protože já si myslím, že stejně by z toho byla někdy knížka a že se do té knížky on pustí, jak knížky o sobě, o rodině, o muzice, a určitě tam veliký prostor bude mít i pan Nečas. Tak pojďme se ještě zeptat další vzpomínka. No, tak já akorát teď jsem si vybavil ten závěr jeho života, kdy už jsme se navštěvovali a Jaromír už jaksi pomalinky odcházel, on byl z toho strašně tak jako nesvůj, jo? Protože on to taky tak říkal, já neřeknu nic nového, prostě už říkal, už mě to nebaví moja žena, když mu něco řekla, už nechej ty předkremační řeči, to bylo a vždycky to mělo to pořád úroveň. Takže on byl úžasná osobnost, Jaromír do poslední chvilky, on si vlastně připravil i ten scénář toho odchodu svého, že to už vlastně scénář. A teď mám-li vzpomnět teda opravdu na ten pohřeb, tak jsem, když mě to Jirka Plocek ukázal, co se tam vlastně má zpívat, jo, tak jsem tomu moc nedůvěřoval. Jo. Fakticky jsem si říkal toto, ale zase, když jsme byli v té smuteční síni
A začali jsme tam prostě zpívat a Broun tam hrál ty písničky, které si Nečas určil. Tak jsem si vlastně uvědomil zase tu jeho velikost, tu, prostě tu sílu té osobnosti. Chvilky se stalo takové opravdu vzpomínání, celkem příjemné, ale to on chtěl. Jo? On nechtěl, aby to bylo formální, on chtěl, aby se tam lidi bavili a v podstatě si myslím, že toto jsme mu splnili. Takže jenom toto jsem si vzpomněl. No. No, já si myslím, že... Tak to... mnozí, určitě by si vzpomněli mnozí další, protože ti, kteří s tím pracovali, a on, byl, on měl prostě svou hlavu, on měl svůj názor, on měl názor, jo, to on nečekal, že prostě jak, ale prostě on opravdu řekl svůj názor, vždycky prostě věděl, na čí stranu si má postavit. I od politické to nechci mluvit, ale on, je to o něm známý, že on byl vlastně tak sociálně založený, prostě citlivý na tuto otázku. Samozřejmě si myslím, že nevím, jestli to můžu takto říct, ale spíš se mě zdál jako takového levicového smýšlení, i když samozřejmě neměl rád nějaký takový ty populistický řeči těch levicových představitelů. Prostě Jaromír Nečas byl člověk s rozumem na svém místě, prostě on to prostě všechno vnímal tak, jak to má být. No. My jsme se i domluvili, nebo my jsme se skoro s Tondou vlámali do toho, že v létě zajedeme na Kameňák, na chalupu a určitě ještě uděláme další povídání o panu Nečasovi. Takže vyrážíme do chodeb Mahenova divadla.